Teďko na tvoji uranou česana, ty mě fotíš. Ne, já vás filmuju. To ty měla dokonce filmuje, že to jsme ohromně nadšení teda. To jsme úplně nadšení. Že? To je super. Tady máš koníčka, udělej koníčka, myšku. Tady je kačenka. Tak, kačku, vláto kačku. Martinku, je. Tak a pejska. Taková slepičku, co snáší vajíčko od babičky. Komí. No, komín z toho děláš, no co bude vypadat teda. Komí. Já. Tak ukažte mi vaše ruce. Táda. Ukažte je. Je, to je úplnej čert. Marťo, jak dělá čert? Bla. Je. To není dobré, to zem. To je ten, bude špinavá. To musíme utřít, pojď. To zem, nevím, jak to jde. No, kohoutek, podívej, Marta. Dáme to, mám kafe z ohna, jo? Taťka, tak, ještě ti vám spadnu, Marti, prosím tě. Ne. Tak, no, pojď, prosím. Pojď. Tak. Pojď.